Ahoj, já jsem Luka, vařím Spoko jídlo. Co to je? Fenomenální recepty, co vám udělají v blížku jako v pokojíčku. Nadpozemský večeře, street food klasika a hitovky z jednoho hrnce. Moje recepty je zabavný vařit a radost jíst. Dneska je slava. Slavíme se slavkama. První věc, neboj. Neboj to ochutnat a neboj to vařit. A tady mám kilo slavky, mušle a budu vařit nějaký francouzský recept, ale s mým zlepšivákem. A nejdřív kontrolujeme naše mušle. To je důležité vyčistit úplně celý mušle. A tady vidíte taková jako prostě fousa. Ta fousa musí být pryč, oholený. Takhle, a to je jednoduchý. Ještě jednou. Takhle fousička, takhle pryč. Ještě budem kontrolovat, jestli tohle je špinavé. Jestli to jsou nějaký další mušle do toho. Když to jenom s nůžem a skrabit takhle, ale na šesti tohle jsou dobrý. Tak jdeme. Dneska vařím, už jsem říkal, nějaký francouzský variantu moule marině a na základ potřebujeme šaloty, česnek samozřejmě a budeme to začít s ním. Česnek a šalotka. Tak šalotky jsou super, mají super parfém, super aroma. A nejdřív odšlupíme takhle a budeme to krajit jako na malé kroužky. Takhle. A zhruba dneska máme kilo mušle. To znamená zhruba je potřeba 4 malé šalotky. Takhle krajeme na krásně malinký rondelky. Rondel en français. In French. Po francouzské. Tamu marině, prosím vás, je to úplně základní francouzský mušle recept. Ale ty mušle jsou dobrý základ na chutě, tak třeba možná máte rádi jiný chutě a můžete tam dát, já nevím, třeba i slanina, k tomu je dobrá slanina s ciderem třeba. A dneska budu použít víno jako mokrost nebo nějaký tekutina. Jo, a další ingredient na začátek je selér. Taky budem to krajit na malé kostičky, takhle. Tohle pryč, bohužel. Takhle úplně na jemnou malé kostičky. Já jsem to naučil ve Francii, když jsem tam cestoval, jsem tam studoval a i tam jsem pracoval. V tom francouzský recept používáme česnek s petržel a se jmenuje persiad ve francouzštině. To je takové bylinkový, česnekový jako věc na podsypaný, na konec. Ale dneska budu použít místo petržel a koriandr. Tak udělám něco s koriandrem, s chili a s tím česnekem. Ale bude fungovat stejně jako ten persiad. Tak to bude dobrý. Ale radši teď nakrájet česnek na jemnou, ne úplně na pastu, ale
prostě je najemnou. Super. To stačí. To nechám až později. Teď panev. A nějaká dobrá šplunk, malinko šplunk, olivový olej. A ještě maslo. Takovýhle kousek maslo. Nevím, srdce a 25 gramů. A ta olej pomáhá to maslo nespalit. Nechceme to spalit, ten maslo. Takhle. A necháme tohle až na konec. A mezi tím zázvor a chili. To jsou moje tajné ingredience, nebo moje jako ingredience, suroviny, které bude vylepšit, vyraznit ta chuť. A ta chili paprička, kajenská chili paprička, střední palivy. A budem použít asi půlku. A zázvor. Zázvor funguje super s koriandrem, s česnekem a s chili. Tak uděláme trochu zázvor. Odšlupeme taky. A na zázvor asi na julienne. Takový jako tenký nudličky. Tak. Dobrý. To siče. Fajn. Tak. Šalotky. Celér. Ta maslo, super. A taky budem dávat ten zázvor. Chili nechám až později, protože možná to bude spálit, ale nechceme to. Poklapíme. A teď jdu pro víno. Už jsem řekl, dneska slavíme a naši mušle musí taky slavit. Mušle pro mě jsou jako dovolenou. Když jdeš třeba do Chorvatska nebo Itálie nebo někam, to je super. Můžete sbírat mušle, jako sbíráte houby, ale sbírat mušle pod vodou je úplně úžasné. Ale co je nejvíc, je přijít zpátky do pláže, udělat oheň a vařit tam, to je prostě bomba. Ale vařit mušle doma je taky bomba. Jako určitě udělej radost někomu a to je slava. Tak, jedu zpátky slavit do kuchyň s vínem. Jdeme dál. Tak dobrý. Jo, krásné. Je to vono. Tak, vinečko. Muskat. Asi jednou skleničku. Dobrý. Kamarádovi víno smravě. Super. Teď vyšíme oheň. Nějaký bylinky tam dáme, tymián. Normálně bobkový list, taky dobrý do toho. Francouzský recept. Ale tymián stačí pro mě dnes. A když to začíná takhle vařit, skoro čas na mušle, ale ještě jednu radu. Když to je rozbité, přijmou do koše, protože to je špatně. A když to smrdí, taky do koše, protože to je zkazený úplně.
Jo? A je to všechno. Tak jdeme vařit mušle. Takhle otočíme. Teď dám tam naši chili papričky. Trošičku česnek. A poklopím. A mezi tím, co jsem sliboval, udělám nějaký česnekový, koriandrový okořeniny. A trošičku citronová kůra. Super zesty. Šťavnatý. A to hodí super k tomu koriandrem. Dobrý, to stačí. Fajn. Zpátky sem a už vidíte, jak pár slivky už otevřou. Tak zase poklopíme. A na minutku jsou ready. Jo, a zpátky sem. A už vidíte, jak když jsou otevřené, jsou ready. Jo, jsou hotové. Tak ještě trošička čas. A teď servírovaný. Tak. Jo. Krásně. Všechny ty mušly jsou otevřený a to znamená, že jsou ready. Jestli ty mušle, prosím vás, jsou zavřený, tak vyhod to do koše, to nejsou dobrý. A mušle jsou prostě super mušky plody. To jsou jako podle mě nejjednodušší to vařit, to je super základ, když chcete to zkusit doma. A to je prostě super. No a nakonec zpátky do panev, trošku maslo a uděláme super omáčka pro naše slavky. A trošičko masla rozmixujeme a je to ono. A prosím vás, kilo mušle pro dva osoby, to je super oslava, to je super, to stačí pro dva a je to ono. Jo, tak teď máme naše omáčka maslovej a budem to nalejt sem. A to je ono. Posypáme naše hezky koriandrem s česnekem a tady to máte. Dobrou chuť.